na půlaničky, na vyřečky. My jsme ho nejlepší, pak jsme ho lovili a loni a neslovili jsme ho loni. Tak zatím dáme dokumentace. A jo, to je důležitý. Chcete vidět okounka z druhovýho? Jsou šikovní, když se došli podívat. Tak ho pustíme zpátky, jo? Jestli sledujete, tak uvidíte různý jachty, tady třeba ryby v Americe a tak. Na přívaž takový, jak tam skáčou a já otevřu tu držku. Ale nepletím v hlavě, jo? Tak to jsou příbuzný tady tohohle. Jo, to jo. Vážně, jo? To jsou ty pasové, to je tohle. Kolik tam stojíte, jak svatý? A byl by vyřezaný.